4 letadla, 4 piloti a přesto jeden jediný dokonalý celek. Český tým Flying Bulls patří již 10 let k mezinárodní akrobatické špičce a jejich precizně sladěné vystoupení ohromuje diváky po celém světě. My jsme podědili, no, převzali jsme tu politiku, kterou měl pan Tlustý, zakladatel skupiny, kdy chtěl, aby sestava byla natolik těsná, aby pro diváka to dělalo dojem jednoho letadla. Jedna 60-letá Radka Máchová je v týmu nejstarší a jediná žena. Přesto, nebo možná právě proto, je vedoucí pilotkou týmu. Já ve skupině odpovídám teda za celou choreografii de facto toho vystoupení, že určuji, kde bude, jaký prvek, vzdálenost od diváku, to musím hlídat, dodržovat předepsané teda ty výšky, minimální výšky letu, rychlosti, aby oni se mě mohli udržet, protože, jak se říká, já když udělám chybu, tak oni nemají šanci. Úkolem ostatních členů týmu je následovat Radku bez váhání i do těch nejobtížnějších akrobatických figur, které nikdo jiný kromě Flying Bulls na světě nedělá. Ono to má takový učený název jako apačorol, ale pro nás je to motanice. To dvě letadla letí v zrcadle, to hlavou dolů letím já, zrcadlo vlastně udržuje Míra Krejčí a tu motanici, ty výkruty kolem, ale kolem, ne za náma, ale opravdu kolem a velice těsný lítá tady Jirka Saler. Na co si musím dávat největší pozor, abych nevrazil do vedoucí, že? Jiří Saler, levé křídlo týmu, má nejméně záviděníhodnou pozici v další složité figuře, a to ve štaflích na zádech s letadly vertikálně přímo nad sebou. Já jsem zhruba uprostřed a nemám kam uhnout. Pode mnou jsou letadla, nade mnou jsou letadla. Když slyším tu jeho vrtuli, jak nade mnou vrčí, tak to je nepříjemný. Samozřejmě si musíme důvěřovat v každé figuře, jinak to nejde bez toho lítat. Protože jeden druhému věří stoprocentně, obávají se nejvíce toho, aby svou vlastní chybou neohrozili ostatní. Dlouhá vystoupení jsou proto zvláště náročná na koncentraci. Nesmí se zamyslet na něčem jiným, ale pořád se soustředit na tu věc a vydržet to celých 20 minut. Miroslav Krejčí, pravé křídlo týmu, je vlastně za konstruktivní obavy rád. Zvyšují totiž pilotovu obezřetnost. Já mám strach pořád. Takovou psychickou zátěž však zvládne jen málo který pilot, a to i přesto, že je zkušený akrobat. Najít nového člena do týmu Flying Bulls není proto vůbec jednoduché. Když někoho učíte nebo když to zkoušíte, už ta těsná formace rovně je průšvih. Pak se zkusí přemet, no a jdou pryč, mají toho dost na celý život. Jo? Některý to vydrží, zkouší dál, že jo? A začneme, že zůstane na zádech viset. A to je katastrofální průšvih, to je šok. No a když jsou tady na zádech a neuteče, tak pak je jistá naděje, že by mohl pokračovat. No a to je vlastně test, jestli ten člověk je psychicky odolný na to, aby to vůbec takhle psychicky odolný spíš uchyl. To není pro normální lidi. Tam do toho týmu zapadlo velice dobře.
Jiří Vepřek je nejmladší člen nejen akrobatického týmu Flying Bulls, ale i dobré party kamarádů, která se z nich během let stala. Od roku 2006 létá na pozici slot a je tedy tím černým vzadu. Toho plechu tam kolem mě je hodně, tak si musím dávat pozor, abych opravdu nevybočil a udržel se v té ose. Jinak je tam asi nejvíc práce s plynem vzadu. Pocit hlubokého souznění a dokonalé harmonie to osamocený pilot na nebi nikdy nezažije. A to je asi ten hlavní důvod, proč spolu kvarteto pilotů Flying Bulls létá. Mě vždycky baví, když přistaneme a je to hotový.